Existuje průmysl v hodnotě miliard dolarů, který spoléhá na to, že se nikdy nedozvíš to, co ti teď ukážu. Každé jaro chodí obrovské množství domácností do zahradnictví a odnáší si lahve postřiků, které mají chránit zeleninu před škůdci. Děláme to už desítky let. Škůdce se objeví, postříkáš, vrátí se, postříkáš znovu. A firmy, které tyto lahve prodávají, dál vydělávají na tom, že problém nikdy nezmizí natrvalo. Jenže několik set kilometrů od velkých měst, i mi v klidné zemědělské krajině okresu Lancaster v Pensylvánii, žije komunita, která pěstuje jídlo po staletí bez toho, aby se spoléhala na syntetické pesticidy jako na hlavní berličku. A jejich zahrady nejen přežívají, oni prospívají. Rajčata jsou hustší, dýně čistší, listová zelenina bývá méně poškozená a tlak škůdců je často výrazně nižší, než s jakým bojuje většina běžných zahradníků. Když jsem kdysi stál v jedné takové zahradě a díval se na papriky téměř bez mšic, napadla mě jediná otázka. Co tihle lidé pochopili? Zatímco zbytek světa pořád platí za to, aby se to nikdy nemusel naučit. Tohle není jen příběh o zahradničení. Je to příběh o systému, který byl postaven tak, aby tě držel v závislosti. A o komunitě, která z něj tiše vystoupila dávno předtím, než se z udržitelnosti stalo módní slovo. Moderní pesticidní průmysl se komerčně rozjel po druhé světové válce, kdy chemické firmy hledaly nové trhy pro syntetické látky, které během válečných let vyráběly ve velkém. To, co bylo vytvořeno pro konflikt, bylo rychle přesměrováno do zemědělství. A tady je klíčová věc, nad kterou stojí za to se zastavit. Obchodní model nikdy nestál na tom, že tvůj problém vyřeší jednou provždy. Stál na tom, že ho potlačí právě tolik, aby se z příští sezónu vrátil pro další lahvičku. To není dramatická teorie. To je obyčejná ekonomika. Produkt, který by spolehlivě odstranil potřebu koupit si ho znovu. I by byl z hlediska biznisu mizerný produkt. Zatímco většina lidí byla po desetiletí uzamčená v cyklu postříkat, na chvíli potlačit, znovu ztratit kontrolu a znovu nakoupit. A myšské zahrady se řídily úplně jinou logikou. Nešlo o to škůdce porazit tím, že je zabiješ. Šlo o to vybudovat zahradu, ve které se jim nebude dařit. A tenhle jediný posun v myšlení má větší hodnotu než celá police plná postřiků dohromady. Právě tady se pro mě všechno skutečně otevřelo. U příběhu mladého muže jménem John Kemp. Pokud si to jméno nikdy neslyšel, stojí za to si ho zapamatovat. To, co objevil, patří k nejzásadnějším moderním vhledům do skutečné odolnosti rostlin. Kemp vyrůstal na menší ovocnářsko-zeleninové farmě v severovýchodním Ohiu. Jeho otec byl regionálním dodavatelem pesticidů. Byli to lidé, kteří testovali nové přípravky jako první a pak je doporučovali ostatním farmářům. Stříkali víc než skoro kdokoliv v okolí a přesto v letech na začátku nového tisíciletí ztratili během několika sezón obrovskou část své úrody. Hlavní plodiny ničili škůdci i choroby navzdory tomu, že používali všechno, co bylo v lahvi dostupné. Pak si pronajali sousední pole od mléčného farmáře. To pole nebylo roky ošetřováno pesticidy a fungovalo v jednoduché rotaci kukuřice, obilnin a sena. Na obou pozemcích pěstovali stejnou odrůdu melounů ve stejném termínu se stejným hnojením. Rozdíl byl jen v půdě. A při sklizni byl výsledek tak ostrý, že vypadal jako čára nožem přes pole. Na půdě, která byla léta intenzivně chemicky zatěžovaná, byla většina listů napadená padlým. Na neošetřené půdě vedle toho nebylo téměř nic. Identické rostliny pár desítek centimetrů od sebe, jedny zničené, druhé zdravé. Kemp chtěl pochopit proč. A právě tady se z obyčejného farmářského problému stal příběh, který změnil celé odvětví.
A mladík s omezeným formálním vzděláním začal chodit do knihovny a místo zahrádkářských časopisů četl univerzitní učebnice, biologie, chemie, fyziologie rostlin a agronomie, studoval výzkumné texty, objednával si odborné materiály a postupně narazil na myšlenku, která převrací běžné chápání boje proti škůdcům. Rostliny mají imunitní systém. Ne obrazně, ale skutečně. A tenhle systém funguje ve vrstvách, podobně jako u živých organismů obecně. Když má rostlina k dispozici správné minerály ve správné rovnováze, mimo jiné železo, mangan, měď, zinek, dusík v použitelné formě a dostatek hořčíku, může efektivně dokončovat fotosyntézu. A když ji dokončuje správně, přeměňuje rozpustné dusičnany na plnohodnotné bílkoviny. A teď přichází část, která mění úplně všechno. Mnoho larev a savých škůdců, jako jsou housenky, mšice, molice nebo třásněnky, se živí právě rozpustnými dusíkatými formami. Kompletní bílkoviny nedokážou dobře trávit. Jejich trávení je na to příliš jednoduché. Takže když je rostlina dostatečně zdravá a přemění svůj dusík do složitější, stabilnější podoby, škůdce na ně přistane, zkusí se krmit, nenajde nic, co umí využít a odejde. Rostlina ho nezabila, nepoužila jed, jen odstranila jeho potravu na buněčné úrovni. Škůdce hladový uprostřed hojnosti. Tahle věta přepisuje celé naše přemýšlení o ochraně zahrady. Mšice na rajčeti neodradí zápach chemie, ale skutečnost, že list už pro ní není snadno stravitelný. Tohle není lidová pohádka ani romantická představa o přírodní rovnováze. Moderní výzkum stále víc potvrzuje, že minerálně vyvážená, biologicky aktivní půda dává rostlinám silnější buněčné stěny, vyšší hladiny obranných látek a měřitelně lepší odolnost vůči škůdcům i chorobám. Půda není jen místo, kde rostlina stojí. Půda je její imunitní systém. A právě proto je první krok amišského přístupu tak prostý a tak zásadní. Každé jaro, ještě než zasadíš první sazenici, přidej na záhony 2 až 3 vrstvy dobře vyzrálého kompostu a lehce ho zapracuj do horních centimetrů půdy. Pokud máš k dispozici kompost s uleželým koňským nebo kravským hnojem, tím lépe. Spojení rostlinné hmoty a starého hnoje vytváří mimořádně rozmanité mikrobiální prostředí. Amišové nekupují pytle syntetických hnojiv jako základ řešení. Staví úrodnost půdy pomocí kompostu, meziplodin a organické hmoty a dělají to generace. Důležité je pochopit, že to není jednorázový trik. 1 dávka kompostu ti nezmění zahradu přes noc. Ale po 2 nebo 3 sezónách soustavného budování půdního života si začneš je všímat věcí, které nejdou přehlédnout. Rostliny bývají pevnější, stonky silnější, listy tmavší a rychleji se zotavují i tehdy, když se na nich objeví drobné poškození. To není oddělené od tématu škůdců. To je přímo jeho střed. Slabá půda pěstuje slabé rostliny. A slabé rostliny jsou pozvánkou k hostině pro všechno, co ti leze, saje a žere v okolí. I další část amišského přístupu vypadá na první pohled skoro až příliš jednoduše, ale právě v tom je její síla. Většina běžných zahrad je vysazena v úhledných, oddělených řadách. Rajčata tady, fazole tam, dýně jinde. Vypadá to organizovaně a sklízí se to pohodlně. Jenže pro škůdce je dlouhá řada jediné plodiny doslova dálnice s obří svítící cedulí. Amiští zahradníci naopak plodiny záměrně míchají. Vkládají mezi zeleninu aromatické byliny a květiny, i protože mnoho škůdců hledá hostitelské rostliny podle vůně. Mšice, bělásci, housenky, brouci, ti všichni se orientují podle chemických signálů, které rostlina uvolňuje do vzduchu. Když jejich cílovou plodinu obklopíš intenzivně vonícími společníky, vytvoříš pachový zmatek.
Škůdce prostě nedokáže tak snadno najít to, co hledá. Přesně proto se k rajčatům tak často sází bazalka. Na několik rajčat dej jednu bazalku blízko stonku. Pomáhá narušovat orientaci mšic a molic a dalších škůdců a zároveň přináší další bonus, který mnoho zahradníků miluje. Podobně mezi košťáloviny, jako je zelí, brokolice nebo kapusta, funguje kopr nebo koriandr. Tyto byliny nepůsobí jen jako rušička. Když vykvetou, lákají pestřenky a drobné parazitické vosičky, tedy přirozené nepřátele mšic a housenek. Tohle už není jen výsadba, to je strategické rozmístění spojenců. Kolem okrajů záhonů se zase skvěle hodí francouzské aksamitníky. Menší odrůdy vysazené pravidelně po obvodu dokážou pomáhat jak nad zemí svým aroma, tak pod zemí působením na prostředí kolem kořenů. Tady se dostáváme k další lekci, která mi kdysi obrátila myšlení na ruby. Zdravá zahrada není zahrada bez hmyzu. Zdravá zahrada je zahrada se správným hmyzem. Jedna slunéčka dokážou spořádat desítky mšic denně. Larvy zlatooček jich během krátkého života zlikvidují ještě víc. Parazitické vosičky napadají housenky a další škůdce zevnitř. Jak střevlíci po nocích hlídkují po povrchu půdy a loví slimáky, larvy i jiné potvory, zatímco ty spíš. Amišové tedy nepěstují jen zeleninu. Budují zahradu tak, aby v ní tihle spojenci chtěli žít. Nejjednodušší způsob, jak to udělat, je vytvořit malý pás pro užitečný hmyz. I úzký pruh při kraji zahrady může stačit. Hustě ho osázej nízkými a dlouho kvetoucími druhy, jako je například tařicovka. A za ní dej řebříček, kopr, případně fenikl. Cílem je, aby od jara do podzimu vždy něco kvetlo a nabízelo nektar a pyl. Jakmile se tyto zdroje v zahradě ustálí, užitečný hmyz přichází a zůstává. Mnohé amišské pozemky navíc záměrně ponechávají část prostoru neuklizenou. Kousek jetele, nepokosený pás u plotu, hromádku kamenů. To nevypadá jako lenost. To je úkryt. Pokud máš mezi řádky holou půdu a všechno je sterilně upravené, vyvěšuješ svým nejdůležitějším pomocníkům ceduli není místo. Pak je tu zvyk, který působí starosvětsky. A právě proto funguje tak dobře. Každé ráno krátká obchůzka zahradou. 15 až 20 minut. Malý kbelík s vodou a trochou jaru. A pomalu od jednoho konce zahrady ke druhému. Nejen obdivovat růst, ale skutečně kontrolovat spodní strany listů, stonky, vrcholy rostlin. Když najdeš škůdce, odstraníš ho hned. Zní to směšně prostě, ale právě v tom je rozdíl mezi drobným problémem a katastrofou. Většina opravdu velkého poškození nevzniká proto, že by na rostlině byli 2 škůdci. Vzniká proto, že se malá populace nechá několik dní nebo týdnů bez kontroly rozmnožit. 2 housenky v pondělí jsou zanedbatelné. 20 housenek v pátek už je úplně jiný příběh. Ranní obchůzka zachytí potíže ve chvíli, kdy jsou ještě malé. Rajčata ti při ní prozradí přítomnost housenek tmavým trusem na listech. U dýní a okurek najdeš na spodní straně listů z hluky, vajíček, ploštic. U košťálovin si všimneš drobných zelených housenek a motýlů poletujících kolem rostlin. Když tohle děláš 1 nebo 2 sezóny, přestane to být práce. Stane se z toho přirozený rituál, při kterém se naučíš rozeznat, co je v zahradě běžné a co už vybočuje. A právě tahle blízkost k reálnému stavu rostlin nahradí velkou část paniky, která jinak žene lidi rovnou k lahvi s postřikem. Další technika je chytrá téměř až provokativním způsobem. Místo abys škůdce za každou cenu držel mimo zahradu, někdy je pozveš dovnitř, ale pošleš je na špatnou adresu. To je princip lapacích plodin. Vysadíš něco, co škůdce přitahuje ještě víc než tvoji hlavní zeleninu a umístíš to na okraje. Lichořeřišnice jsou klasika pro mšice. Mšice je milují víc než fazole nebo papriky.
takže když je dáš kolem záhonu, značná část tlaku se přesune tam. Pak máš 2 možnosti. Rostlinu odstranit nebo ji nechat jako hostinu pro slunéčka a larvy zlatooček, které si na mšicích smlsnou. Tím vzniká samoudržitelný cyklus. Lapací rostlina přitáhne škůdce, i užitečný hmyz přitáhne škůdce na lapací rostlině a hlavní plodiny uprostřed zůstávají relativně v klidu. Podobně fungují řetkvičky jako odklon pro dřepčíky, kteří umí zničit mladé lilky nebo brukvovité sazenice. Někteří pěstitelé využívají i speciální tykve jako návnadu pro vrtalky a brouky, aby je stáhli z hlavní výsadby dýní a okurek. Tady nejde o to zachránit lapací rostlinu. Tady jde o to, aby škůdce dělal přesně to, co dělat chce, jen tam, kde ti to nevadí. Když je tlak škůdců vyšší, nebo se objeví konkrétní problém a myšské zahrady někdy sahají po domácích, odpuzujících směsích z kuchyňských surovin. Jedna z nejjednodušších a nejpraktičtějších obsahuje česnek, pálivé papričky, vodu a trochu jemného tekutého mýdla. Nasekaný česnek a pálivé papriky se nechají přes noc louhovat v teplé vodě, ráno se směs scedí a přidá se malé množství mýdla, aby roztok lépe ulpěl na listech. Tím se rostlina nestane smrtící zbraní, je ale pro měkotělné škůdce a citlivé návštěvníky je najednou mnohem méně lákavá. Směs se aplikuje hlavně na spodní strany listů, ideálně ráno nebo večer, nikdy ne v ostrém poledním slunci. Důležité je ale pochopit jednu věc. Tohle není kouzelný produkt, který vše vyřeší sám. Je to jen jedna součást systému. Funguje proto, že stojí vedle zdravé půdy, pestré výsadby, užitečného hmyzu a každodenní kontroly. A právě tady se ukazuje rozdíl mezi myšlením kup jeden produkt a problém zmizí a skutečným chápáním zahrady jako živého systému. Většina lidí panikaří při prvních mšicích a okamžitě stříká. Jenže několik mšic je zároveň jídlo pro slunéčka a další predátory. Když je zničíš hned, připravíš své spojence o zdroj potravy a divíš se, že se za týden vrátí ještě větší vlna. Stejně tak mnoho zahradníků pořád sází dlouhé monokulturní řady, kdy drží mezi nimi holou půdu a vnímají půdu a škůdce jako 2 oddělené věci. Amišský přístup to celé skládá do jedné věty. Slabá půda, slabá rostlina, více škůdců, silná půda, silnější rostlina, menší problém. A pak přichází technika, která je téměř urážlivě jednoduchá a přesto geniální. Když na jaře přesazuješ mladé sazenice, kolem stonku vložíš kartonový límec. Obyčejná rulička od toaletního papíru nebo zkrácená část role od kuchyňských utěrek. Zasunout asi centimetr do země, několik centimetrů nechat nad povrchem. Hotovo. Tenhle kousek kartonu dělá 2 brilantní věci. Za prvé fyzicky zastaví osenice, tedy larvy, které se po nocích pohybují po povrchu půdy a dokážou mladou sazenici prostě překousnout. Mnoho lidí ani netuší, že právě tohle je příčina záhadně padlých sazenic. Protože škoda vzniká v noci a ráno už vidíš jen přeražený stonek. Kartonový límec je zastaví. Nepřelezou ho snadno, neprokoušou ho rychle. Za druhé, a to je na tom krásné, karton se přirozeně během několika týdnů rozloží. Přesně v době, kdy stonek rostliny zesílí natolik, že už ho osenice stejně nepřekousnou. Ochrana dorazí v době největší zranitelnosti a zmizí ve chvíli, kdy už není potřeba. Bez plastu, bez odpadu, bez chemie, bez nákupu. Když jsem to začal používat, přestal jsem skoro úplně ztrácet jarní sazenice, které jsem dřív obvinoval z počasí, špatného sadby nebo čehokoliv jiného. A to je přesně ten druh tiché, praktické moudrosti, který neprodává produkty, negeneruje reklamu a neplní křiklavé titulky, ale zachraňuje zahradu jednu rostlinu po druhé. Všechno to dohromady spojuje jedna hlubší myšlenka. Amišové nevnímají zahradu jako bitevní pole, kde musí silou porazit přírodu.
Vnímají ji jako místo partnerství. Když použiješ silný postřik, i když je povolený nebo přírodní, často zároveň zasáhneš slunéčka, zlatoočky, parazitické vosičky i další tvory, kteří za tebe škůdce už dávno řešili zdarma. A pak se divíš, že se škůdci vrací v ještě horší vlně. Není to proto, že by příroda nefungovala. Je to proto, že jsi zničil armádu, která už pracovala v tvůj prospěch. A myšský způsob není jedna technika. Je to celá filozofie. Vybuduj půdu kompostem a organickou hmotou. Sázej společníky, kteří matou škůdce a lákají jejich přirozené nepřátele. Nech v zahradě místo pro užitečný hmyz. Každé ráno krátce kontroluj, co se děje. Používej lapací plodiny, aby škůdci šli jinam. A když je potřeba, i pomoz jednoduchým domácím roztokem, který odpuzuje, ale nerozbíjí celý systém. Zkus letos na jaře kartonové límce kolem sazenic. Nestojí nic, zabere to pár minut a může to být ta nejuspokojivější změna, kterou ve své zahradě uděláš. Tahle komunita to dělá po staletí. Moderní věda dnes si stále jasněji vysvětluje, proč to funguje. Jediné, co ještě chybí, je tvoje ochota přestat automaticky sahat po lahvi a začít stavět systém. A až jednou uvidíš, je jak slunéčko během odpoledne vyzbírá desítky mšic, jak tvoje rajčata v srpnu stojí tmavě zelená a pevná, zatímco vedlejší zahrada žloutne a je ožraná, začneš si klást nepříjemně jednoduchou otázku. Proč nás vůbec někdo přesvědčil, že lepší řešení je schované v plastové lahvi?